vítejte v centru města Kolína. Pokud jste developer nebo podnikatel hledající jedinečné prostory, něco tu pro vás mám. Nyní se nacházíme před budovou bývalého Francova kina, které bylo postaveno v roce 1912 a bylo druhé nejstarší v České republice. I přes svoji historickou stopu není tato budova památkově chráněna. Novější část budovy má své dva vlastní vchody a právě tady začneme naší společnou prohlídku. Pojďte dál. Nacházíme se v prostorách bývalé restaurace, která prošla v roce 2020 kompletní rekonstrukcí. Nalezneme zde jednací místnost, kancelář, vstupní halu s vlastním vchodem, větší kancelář, kuchyňský kout a sociální zázemí. O denní světlo se v této kanceláři starají dva světlíky, kdy jeden světlík má své vlastní elektrické ovládání a při dešti se sám zavírá. Kuchyň, která sloužila pro restauraci, zůstává v původním stavu, je zde vlastní vchod a vlastní sociální zázemí. Naposled se tyto velkorysé prostory používaly pro účely diskotéky. S dvěma bary, jeden bar v přízemí a druhý na galerii. Svojí pozicí je tento sál opravdu jedinečný. Jeho výška je 6,6 metrů a dá se tedy snadno využít k široké škále podnikatelských záměrů. Umím si zde představit horolezeckou stěnu, posilovnu, dětskou hernu a mnoho dalšího. Je jen na vás, jaký podnikatelský záměr si pro tyto prostory představíte. Technická místnost, početné toalety, pánské i dámské, sklepy, zázemí pro zaměstnance, včetně sprchy, půda, terasa a mnoho dalšího. Pokud vás tato nemovitost zaujala, podívejte se na stránky www.francovokino.cz. Najdete tam spoustu dalších informací a materiálů. A nebo mě přímo kontaktujte. Aleš Huml, váš realitní makléř.